Sin čau, ahojte, vítejte na mém kanále, moje jméno je Chan, taky mě můžete znát jako Aziatku, píšu blog už nějakých 15-16 let a rozhodla jsem se, že budu občas natáčet takováhle povídací videa a chtěla bych to začít nebo vykopnout něčím pozitivním a napadlo mě, že vzhledem k tomu, že se blíží Vánoce, tak vám dám tip na dárky pro lidi, kteří milují Asii a především Vietnam. V rámci toho videa máte i seznam s odkazy. Ráda bych ale začala knížkama, protože ty mám doma, ty mám vyzkoušené. Sympatizanta, knížka, která vyhrála Pulitzerovu cenu. Je to rozsáhlý historicko-politický román o kolaboraci. Navíc z toho vznikl nedávno buď film, myslím, že film na HBO. Jako další bych vám doporučila Když hory zpívají. Je to historický román, který vypráví docela epesní příběh o vietnamské rodině za občanské války. Je to hodně, jak jsem to četla, tak mi z toho nebylo moc dobře. A potom mi nebylo moc dobře ani z dalšího románu, ale to je dobře, že mi nebylo dobře. Na zemi jsme na okamžik nádherní a tuhle knížku bych doporučila spíš čtení pro jako mladší generaci. Jako poslední bych tady asi doporučila kuchařky 2 a to je chili, která samozřejmě kombinuje zajímavé příchutě. A potom chuť Vietnamu. Jsem musela zase změnit kameru. Pokud máte doma parádnici, tak bych doporučila La Femme Mimi jako značku oblečení. Mimi pracuje často jako s asijskými vzory, s asijskými střihy, takže bych to doporučila spíš pro někoho, kdo třeba pracuje v kanceláři anebo má rád právě tyhle jako netradiční originální střihy, tak bych doporučila šperky značky Van. Je to autorská tvorba influencerky BH, která připravila tyhle jako minimalistické šperky, které se navíc dají mezi sebou kombinovat. Tak a pokud máte někoho, kdo má naopak rád interiérový design, tak bych doporučila Bao Quyen. Kreslí, ilustruje a dělá nádherný printy, říká se tomu printy, plagáty. Tak a samozřejmě bych nejradši doporučila kupovat zážitky, trošku spojený s cestováním, takže samozřejmě, co bych to byla za Vietnamku, kdybych nedoporučila prohlídku Sapy. Vezmou vás kolem Sapy na jídlo, vysvětlí vám kulturní i sociální background toho, proč ty věci ve vietnamské komunitě fungují tak, jak fungují a navíc si dáte s nimi něco dobrého k jídlu. U toho jídla zůstanu. Doporučila bych tady určitě klasický kurz vaření. Mám tady odkaz na nejenom jako vietnamský gastro, ale třeba i indický. Pokud chcete jít do tradiční vietnamské kuchyně, tak bych doporučila Marcelu Wong, která vietnamskému jídlu rozumí perfektně. A potom bych doporučila ještě privátního šéfa Evu Che, která dělá kombinaci čínsko-azijsko-evropské kuchyně a to jako člověk, který má velmi silné estetické cítění, tak je to jako privátní akce, takže to nebude úplně jako levná záležitost. Jo, ještě tady mám jeden gastrokulturní zážitek a to je Rice Field Prague. Dělá autentické vietnamské stolování a hlavně jídla, která se vaří opravdu jako vietnamské rodiny. Takže třeba vařený bok, který se namáčíte v omáčce. Tak a když od toho jídla konečně odstoupíme, byť teda o vietnamském jídle se dá mluvit dlouho, tak tady mám tip na kurz japonské kaligrafie. Myslím si, že to je takový jako meditativní zážitek. Jako poslední téhle kategorie doporučím letenky do Vietnamu nebo do jiné asijské země. A vzhledem k tomu, že mám také spolupráci s Pelikánem, tak bych vám do 31.12.2024 hodila tady ten kódík. Asi poletím a je to 600 korunová sleva na letenky, zpáteční letenky nad 1000 korun. A jako poslední bych doporučila gastroserepetičky do kuchyně, čaje, asijské čaje a určitě nějaké to nádobí. Možná vyzkoušet balíčky, protože spousta e-shopů má balíčky pro milovníky asijské kuchyně. Hodím vám sem určitě další linky. Takže to je pro dnešek všecko. Já budu určitě ráda dál vlogovat. Občas vám sem nahodím nějaké video, buď ze Sapy nebo z mého přemýšlení. Takže díky moc za sledování, díky moc za podporu a krásné svátky.